Novostavba v Královské Oboře. Klid, příroda, bezpečí. A vstup máme přímo zde. Tady to máme. Poslední byt z vlastní zahrady. Pojďte se mnou. Na místě původních kanceláří vedle nizozemské ambasády vyrostlo celkem 13 bytů, z nichž na prodej jsou poslední 3. Toto velkorysé 2+KK nabízí původní sklepní prostor, začleněný do moderních dispozic bytů, který snadno proměníte v okázalý sklípek nebo třeba místo pro saunu. Nadstandardní sanita, předokenní rolety, chytrá domácnost, centrální vysavač, podlahové vytápění, klimatizace s rekuperací. Rezidence má rozhodně co nabídnout. Pojďme o patro výš. V druhém nadzemním podlaží se nachází 2 byty 3+KK, oba orientované do klidného dvora. Větší z bytů navíc nabízí i výhledy do Gotthardské ulice. Přesouváme se do podzemních prostor. Každý z bytů disponuje vlastním sklepem o minimální výměře 5 metrů čtverečních a alespoň jedním parkovacím stáním s možností dobíjení elektromobilů. Projekt získal titul stavby roku 2024 za moderní architekturu, která přirozeně navazuje na Genia Loci, této malebné části Bubenče. Vraťme se zpátky. Aha, tak tomu říkám dostupnost. Zvu vás na prohlídku. Musíte se sami přesvědčit o kouzle tohoto místa. Možná nebudete chtít jinam.